Ta-da! Oh my god, teachings! Krásný den. Pojďme udělat komentář. Oh my god. Tak koho mě to kluci tentokrát vybrali na komentování? Zase Tristan. No dobře, tak asi to byla dobrá partie. Aha, koukám, že Tristan je černý. Nej. Ahoj YouTube, vítám vás u dalšího rozboru České internetové ligy družstev. Jak jste viděli v intru, tak tentokrát jste mi vybrali opravdu perličku, takže moc děkuju. Je to partie mezi Tristanem a Kubou. Tristana už znáte z minulých videí a Kuba je olomoucký hráč zhruba síly 10. Q. Takže rozpil třídy docela velký, ale partie byla opravdu vyrovnaná. A jeden z důvodů je, že se Tristan rozhodl zahrát tady tohle velice bizarní zahájení, které je ale známé. A říká se mu Black Hole Opening, neboli zahájení černé díry. A tohle by měla být černá díra. Já myslím, že tohle zahájení se k lvovi salonu, jako je Tristan, hodí. Než se pustíme do rozboru téhle hry, tak bych vám jenom chtěl ukázat jednu velice užitečnou internetovou stránku, o které už jsem určitě hodněkrát mluvil, ale možná jsem ji tak detailně nepředstavil. Jde o stránku od Janka Prokopa, ps.valtery. Ta stránka vám umožňuje zadat tvar na gobán a vyhledá vám, v jakých partiích profesionálních se hrálo. Takže takhle velice rychle můžete analyzovat fuseky, co vás zajímá, nebo třeba joseky. Ta stránka vypadá takto. Jak jsem říkal, tady si můžete klikat a zadat fuseky, které vás zajímá. A vpravo vidíte, kolik každý tah, kolikrát se hrál, tak číslo 1,69krát a má 45% na výhru. Takže takhle to můžu analyzovat. A když mě pak zajímá konkrétní partie, tak můžu tady vlevo kliknout a buď si to tady v tom malinkém okýnku se takhle rychle podívat, anebo si to otevřít ve velkým. Což je praktický. Tak je možný vyhledávat joseky. Například, když by mě zajímalo, dejme tomu, tady tohle joseky, tak jak vidíte, nikdy se to nehrálo, že by to byly první čtyři tahy, ale já si tady můžu vybrat okolo kamenů, tak, a teďka dát vyhledat pokračování za černýho. A už vidíte, jak to našlo v té databázi všechny partie a můžu se koukat, jak se to hrálo. Takže pomocí tady těchto fíglů si můžeme aj zadat tady Tristanovo zahájení. A jak vidíte, dokonce se to hrálo v nějakých profesionálních partiích, tak si můžeme jenom v rychlosti podívat, jak to hráli. V téhle partii to vyzkoušel So Jokoku. A všimněte si, jak bílý samozřejmě redukuje nějakým způsobem tu černou díru, ale hraje velice opatrně. Snaží se rychle si dělat skupinky a ožívat. A tak nějak z pevných pozic rozbourávat ten prostor. Což je podle mě dobrá strategie. Tady je jiná hra, kdy to vyzkoušel Chou. A tuhle partii vyhrál bílý, ale jenom o půl bodu, takže černý určitě dobře zabojoval. A všimněte si, že tady hrál bílý trošičku odvážněji a černý hnedka dokázal podniknout nějaký útok a vytěžit z toho pár bodů. A partie se pomalinku teda vyrovnala. No, jestli vás to zajímá, můžete si to dohledat sami, jak jsem vám ukazoval. Teď už teda k samotné partii. Byla otázka, jak proti tady tomuhle jako bílej hrát. A jak jsem se snažil naznačit, nejlepší je udržet klid, dělat pevné pozice a pomalinku to redukovat. Většinou to hrává soupeř, když si věří, že jste silnější než vy v boji a chce vyprovokovat nějaký boj tady na středu desky. Takže kantrovat to trpělivou hrou je nejlepší.
Jinak určitě by vás mohlo napadnout taky místo třeba tohle tahu teďka zahrát sem a poslední místo mu sebrat. Určitě to můžete udělat, jestli je černý váš velký nepřítel a chcete mu pokazit radost z toho zahájení, ale jinak bych to nedoporučoval dělat, protože ten černý už jde do tak velkého risku, že hraje tak bizarní zahájení. Tak já bych ho nechal, ať si zkusí, co teda, co plánoval a uvidíme, jak se partie vyvine. Tohle mně přijde jenom takový zbytečný naschvál. Když se tohle zahájení dá do líly, tak má černý něco jako 15% na výhru. Samozřejmě záleží teda na síle vašeho programu, ale rozhodně vede o dost bílý. Tak. Takže černý se snaží přitlačit bílého a vytváří nějaké moje. Takže teďka by mohl bílej zvážit nějaký skok dovnitř, jak jsme říkali, ale podle mě tohle by bylo to, co ten černý chce, protože by na něj velice rychle mohl zaútočit. Takže tady tahle trpělivá hra a to nakopnutí je prima. A teď tady přichází první podezřelá myšlenka černého, a to je natáhnutí se sem nahoru. A tenhle tah upřímně nechápu, protože vlastně teďka, když se to zrekonstruuje, tady tahle situace, jak dopadla, tak se dá říct, že se to odehrálo jako A, B, C, D, E. A teďka normálně černý chce hrát na F, ale zahrál tady tohle podivné kosumy, co je určitě špatný tah. Jo, takže ty černé kameny nefungují efektivně, zatímco ty bílé jsou úplně v pořádku. Takže z toho důvodu se mně nelíbí ten tah na D, který dělá špatný tvar. Co mohl teda udělat? Já myslím, že sestoupit sem dolů. Teďka by to vypadalo docela rozumně, si myslím, ten tvar. I když samozřejmě tady tenhle píp na A může být problém. Pokavať ale černý plánoval opravdu zahrát takhle, tak v tom případě neměl hrát ani sem a měl zahrát jednoduše tenhle jednobodový skok. Bílý by se asi rozšířil a teďka ten černý tvar dává smysl, což je dobré. Takže tady si to bílý ještě polepšil, ale tohle mně přijde jako trošku zbytečná výměna, že tomu černému jenom dodává sílu do středy, což chce. Možná by bylo lepší jenom skočit tady, jestli se bojí zavření. Ale OK. A bílý je pořád ve vedení. Tak. A tady tenhle tah mě taky trošičku překvapuje, protože, jak jsem říkal, černý chce útočit na bílého kameny. To je fajn, ale když chcete útočit, tak nechcete hrát takhle kontaktně, protože potom toho soupeře dost posílíte. Takže, jak vidíte v partii, tak bílý se tady jenom ponatahoval a vlastně ta jeho skupinka byla v pohodě. Tak co kdyby zahrál černý jenom sem? Nebylo by to lepší? Mohl by takhle udělat nátlak na tu skupinku a myslím docela přirozeně si dělat tu zeď, s tím, že v tom rohu je ještě spoustu adži. Nebo jiná myšlenka by mohla být zkusit skočit tady dolů. A když by ho chtěl bílý rozdělit, tak potom nějaká tady takováhle sekvence najednou na toho bílého dělá i trošičku tlak. Takže tohle by se mi asi zamlouvalo víc než tohle přiložení. Ale zase tohle přiložení je konzistentní s tou černého strategií hrát něco speciálního. Což se taky musí ocenit. Tak. A tady se bílý snaží nějakým způsobem přežít v tom rohu, ale myslím, že to provedení, jak jim to dělá, je první chybka. Vlastně tady v téhle situaci je určitě vital point dostat se k tady tomuhle bodu nějakým způsobem. Já chápu, že bílý se možná bojí hrát tady takto, protože by byl střížený a kdo ví, co by se teda stalo tady. Ale měl by na to alespoň cílit. Takže zahrát pouze tohle natažení. On by se potom tady černý asi spojil. A teďka už je ten bílý roh dost dlouhý na to, aby mohl tenukovat. A zahrát tady. Tenhle tah je teď pravděpodobně taky v gote.
A bílý by mohl hrát někam jinam. Takže tohle podle mě vypadá za toho bílého líp, snažit se tu získat tempo a zahrát jinam. Takhle tohle jenom pomáhá tomu černému a tady tohle nemíří na ten střih, takže černý může tenukovat. Což ale neudělal a myslím si, že je to docela výrazná chyba, protože bílý se dostává k tady tomuhle tahu, co vycítil velice správně, že je důležité místo. Protože nechat se takhle zavřít, to už by vypadalo dost jistě, to území. No a najednou celá ta černá jeho zeď je neefektivní. Takže podle mě místo braní toho kamene měl ten černý zahrát sem. Bílý teď stejně nemá čas se tady spojovat. Tak proč bych tam měl hrát, když tam nechce hrát můj soupeř? Takže tady velká pochvala za bílýho. Já bych se tady ještě určitě natáhl, protože tady to pokračování, to dvojité hane, působí trošičku bolestivě. Jo, že mě tam tak překroutí. A to, jo, zabalí mě a ty moje kameny budou potom nějaké takové připláclé. Takže já bych se tady ještě natáhl. A když by zahrál sem, tak prostě skočím tady. Myslím, že bílej je úplně v pohodě. Ale černý bílýho neuzavírá, místo toho hraje tuhle invazi, což působí, že je trošičku proti té jeho mojařské strategii, jenomže v tuhle chvíli už se černý docela bojí o to, jestli bude mít dost území. Bílej dobře brání ty svoje rohy a tím, že tahle zeď není efektivní a tady do prostředka vede spoustu cest, jak se tam dostat, tak chápu, že pokud by bílý uzavřela i tady tuhle oblast, tak už by černému nemuseli stačit body. Takže rozumím, že tady skáče, ale určitě za to není rád. Mě už je nucený trošičku adaptovat svoji strategii. A za to právě může teda podle mě určitě vybrání tady toho kamene. Bílý hraje velice trpělivě a nechává černého přežít v malém v tom rohu. To je prima. A dokonce zkušení to tady neblokuje a nechává si to na kohrozby. Takže chválím bílýho. A druhá pochvala je, že se nebojí zahrát takovouhle invazi proti o tolik silnějšímu hráči. To je opravdu pozitivní tah. A podle mě si to bílý může dovolit zahrát právě díky tomu, že hrál předtím tak trpělivě a nemá teďka žádnou slabinu. Takže jediná slabá skupina, co bude mít, je tady tato. A když máte jenom jednu slabou skupinu, tak se nemusíte bát, to většinou zvládnete. A taky to tak bylo v partii. Běsnící černý se snaží vzít základnu za každou cenu, ale bílého flexibilní hra a tady takové přirozené a pěkné skákání doprostřed mu velice rychle tu skupinku zabezpečí. Takže velká pochvala opět bílému. Podle mě zatím hraje jako král. Tady to možná ale trošičku přehnal. Myslím, že tohle natažení by bylo dostatečné. Najednou by tenhle tvar byl takový pěkně silný a myslím, že o život se tady určitě bát nemusí. Tak. Bílej dělá dvě oči, tedy trošičku horším tvaru. Ale dobrá. Tady velice nápaditý flexibilní tah. Teďka, když už je ten černý takhle silný tady, tak tenhle kámen není důležitý. Naopak, co by vám mohlo vadit, je, že vás tady takhle zablokuje. Takže tahle kejma se mi líbí. Ale černý se dostává k tady tomuhle ohnutí, které je gigantické. Takže vlastně, když to tak retrospektivně zvažuju, možná bylo lepší místo tady téhle kejmy zahrát jenom tohle natažení. A když to vybere, tak buď si můžeme věřit, že tady ožijeme, nebo tady přidáme tah. A je fakt, že tady jsme nějaké body ztratili, ale oproti tomu, co jsme rozbili tady na té levé straně, je to, myslím, neporovnatelné. Takže přeci jen, i když je tohle jako líbivý tah, tak je na špatný místo.
A černý se dostává k tomuhle ohnutí, čím se mu ta situace hodně zlepšuje. A další tah bílého je bohužel asi nejhorší tah partie. Je to tady ten prázdný trojúhelník. Tenhle tah, když jsem viděl, jak jsem byl tak překvapený, že jsem si říkal, jestli to náhodou není misklik. Protože bílý hrál celou tu hru tak pěkně optimisticky a odvážně a najednou tady zahraje takový prázdňák. Proč je ten prázdňák tak špatný? Tak jednak protože ten černý to úplně takhle krásně maximalizuje vlastně to svoje území a druhá se tady bílý musí ještě skoro pojistit. Protože když to neudělá, tak ho tady potom ještě takhle může sjet. Což možná není taková katastrofa, ale těch bodů, o který tady přišel, ten bílej je fakt hodně. Takže co měl udělat? Když přemýšlíte nad takovým prázdňákem, zkuste prohledat i ostatní možnosti, jestli tam nebude něco lepšího. Například tenhle tah. Jako je hodně defenzivní, ale byl by určitě lepší. Protože když tady zahraje černý, my můžeme pušnout, a ten tvar je teďka dobrý, nemůže nám ho tam nějak skriplit. A ještě jsme udrželi tempo. Takže mně se líbí tady ten jednovodový skok. Nebo, velice přirozené, zahrajeme tady tohle hane. Tady nám nic udělat nemůže. To bychom měli zvládnout, spočítat. A když zahraje dvojité hane, tak hold dáme přívěšek. A tady. A teď se černý může rozmyslet, jestli dá tenuky. Ale později je tady gigantická koncovka, takže to asi spíš ne. A černý se teda bude muset spojit, ale my máme tempo. Oproti partii, kde bílej ještě zahrál sem. Takže tohle je fakt velký rozdíl. A bojím se, že jedna tady takováhle chyba, teda ztráta tempa a darování víc bodů, stačí na to, aby se ta partie najednou skoro vyrovnala. Tady tohle je moc pěkný tah, buduje území a zároveň redukuje, brání roh. Tak a pomalu začíná koncovková fáze a bílý je na tahu. A já myslím, že je tady na gobanu jeden velký tah, který by neměl přijít a skoro bych ho zahrál hned. A to je tady tohle natažení nahoru. Protože tím rozbije tohle malinké územíčko, co tu černý mohl mít, a ještě ho donutí se tady podpojit. A takhle ho stlačí až na první linku. Potom může následovat něco takového a třeba stlačení tohohle spodního rohu. To mně přijde rozumný, ale bohužel v partii tenhle tah nebyl odehrán a přišel tím bílý o dost bodů. Ale začít stlačením tohohle rohu je v pořádku. Tak. Ale teď tenhle tah je pro mě nepochopitelný. Protože černý se najednou dostává ven a dělá hromadu bodů na té straně. A když se podíváte, tenhle tah bílého udělal jenom pár bodíků tady. Zatímco černý nejenom, že tady udělal svoje body a užil si skupinku, ale zároveň ničí body, co by bývaly byly bílého. Bývaly byly bílého. Tak, místo toho měl to tady bloknout, černý by byl nucený ožít. A teď, teda pokud nechceme hrát sem, tak například tohle kusumi. A vidíte, jak to tady vypadá pěkně oproti tomuto. Jo, to je další velký rozdíl a černý teda stahuje. Tohle bohužel taky nefungovalo, takže to je malinká ztráta. Tak a pojďme teďka spočítat, jak jsou na tom bodově. Bílý je teda na tahu. Mně přijde, že bílý má něco málo přes 60 bodů a černý má kolem 60. Takže ta partie je teďka velice vyrovnaná. Ale bílý má pořád ještě šanci, což v tahu skoro 100 proti prvnímu Danovi je velice dobrý výsledek. Ale teďka tady tohle je takové nemastné, neslané. Ono to vypadá, že ten bílý chce redukovat tady tenhle střed. A tady ten souboj dopadne nějak takto. A jednak tady bílý teda nic moc nezískal.
ale druhák si rozbíjí tím, že ho tady posiluje to území na té straně. Já myslím, že tady v těchto oblastech, jednak když se podíváte, tak tady, a i kdyby vznikly všechny body, tak to není tolik. Ale bílý má tenhle přístup a tenhle přístup do té zóny, takže není potřeba se tam nějak hrnout. V tady těchto situacích ty body na straně bývají o dost důležitější. Například jenom tady tento tah. No dejme tomu, že černý si to tady bude zavírat. A tak potom bílý může skočit sem a natáhnout se a kolik bodů tam udělal ve finále? Skoro nic. Jo, a to už jsme sebrali tyhle body. Takže redukování tady těch malých bublin v koncovce je často cesta do pekla. Ono to působí tak na první pohled, že je tam hrozně moc průsečíků, ale tím, že to může ten bílý redukovat, tak to není tak velký. Takže tady další zisk za černého. Tohle je nějaký podezřelej tak, to bych řekl, že skoro spíš pomáhá bílému, že teoreticky by šlo hrát sem, ale pojďme. Tak a tohle je hrozně velká koncovka. Když by černý zahrál sem, tak se tady bílý musí spojit nějakým způsobem a takhle v tempu ho pěkně, pěkně černý objede. Jenomže černý se jenom takto spojil, což už není tempo. A bílý má teďka šanci vrátit se tady nahoru, kde černý ještě nezahrál tah. A najednou získá tady tyhle body na straně, což je gigantické. A teď by pořád bílý vedl. Jenomže bílý tady odpověděl. Čím ztratil tempo a Tristan se dostal k tomuhle tahu, který mu zajistil vítězství. Teď už bude vést černý. Tak musel tam teda hrát, nebo ne? Že tady tohle určitě zvládneme ustát, to nás netrápí. Ale co ten píp? Když nás pípne a my se spojíme, tak nás tady může takhle rozsekat na maděru. Tohle je katastrofa. Takže poslední tah, co nám zbývá, je tady tohle spojení z vrchu. A právě kvůli speciálním vlastnostem rohu tenhle tah funguje. Ono sice vypadá, že má teďka černý 3 svobody a bílý jenom 2, ale tohle sestoupení nedovolí černému se přiblížit ani z jedné strany. Když se podíváte, tak teďka nemůže zahrát ani jeden z těchto tahů a tím pádem to bílý stíhá. Jasný, černý by se ale mohl tady ještě natáhnout a přidat si svobodu. Ale tomu moc štěstí nepřinese. Ta situace je pořád stejná. Takže tohle sestoupení je pěkné tesuji, kterým si bílý přidá svobodu. Všimněte si, že kdyby hrál tady, tak to fungovat nebude. Protože teďka se ten černý může přiblížit z téhle strany. Jo, to druhé sestoupení funguje jenom díky tomu, že tyhle dva mají tak málo svobod. A že vlastně tady tímhle blokem si černý sám ucpal svoji svobodu. No, takže tam teda bílej nemusel hrát, mohl zahrát tady a bylo by to hodně těsná partie. Ale tohle spojení byl poslední hřebík do rakve a černý po bloknutí té vrchní strany už víceméně nemůže prohrát tuhle partii. Takže tady náš komentář skončí, ta partie potom probíhala ještě docela dobře za toho černého, protože se mu později podařilo odstřihnout nějaké kameny na středu. A konečný výsledek byl 23,5 bodů pro černého. Takže blahopřejeme Tristanovi k výhře s neortodoxním zahájením a pojďme si to trošku zrekapitulovat. Proti černé díře je dobrý hrát trpělivě, což bílý ukázal fenomenálně v téhle partii. Tak, tady by černý měl myslet trošičku na ten svůj tvar. Buď tady sestoupit, anebo jak bylo řečeno, hrát rovnou sem. Tady tenhle tvar nedává žádný smysl. Za černého je určitě špatný. Následně tohle lehce posílilo černého, ale OK.
A když chcete útočit nebo hrát agresivně, přikládání není nejlepší. To je spíš obranný manévr. Takže tady bych doporučil A nebo B. Spíš útočit na ten rouk z dálky. Ale když se to stalo, a bílý teda tady promeškal získání toho tempa, tak měl černý rychle přispěchat a zavřít si tuhle stranu a budovat to svoje mojo. Tady to sebrání toho kamene mu sice vytvoří obrovskou sílu, ale když mu ji takhle ten bílej zredukuje, tak si můžeme říkat, k čemu to je, k čemu to všechno bylo. Takže to bylo za bílého dobré. Tak, tahle invaze byla moc pěkná a lehkost bílých tahů mu udržela dobrou pozici. Tohle bylo trošku moc. A klíčový bod bylo tady tohle neohnutí. Kdyby ten bílý zahrál sem a udržel tak tempo touto kombinací, tak by byl určitě šťastnější. Navíc by mu zredukoval dost území. Tady tohle není dobré. A tady jsem vlastně neřekl, že černý měl samozřejmě hrát sem. Tohle je klíčový bod k zvětšení toho moja. A místo toho zahrál tuhle koncovku, což je na 100% chyba. Nevím, proč jsem to zapomněl říct předtím. Takže tohle je zase velká hrubka černého tady. Jo. No a potom to byl teda boj v koncovce, kde bílý bohužel ztrácel docela dost bodů, jako například tady, nebo to, že neodehrál koncovku na pravé straně. A poslední problém byl teda tohle spojení, které hrát nemusel a mohl ještě zkusit zabojovat a zvítězit. Dobře, to bude ode mě pro dnešek všechno. Díky moc za sledování videa a budu se na vás těšit zase někdy příště. Čau.